Tron technologii 4 barev. K běžnému modelu RGB přidává žlutou a zobrazuje tak i barvy dosud v televizi neviděné. Všimněte si věrné reprodukce barvy tohoto žlutého koníka, tedy prozatím si jej představte na vašem televizoru s trojbarevnou technologií. Všimněte si Tyrkysového moře, tedy představte si jej. Tak a jste v obraze. Tedy můžete být... Quadron značky Sharp. Musíte to vidět, abyste to skutečně viděli.